Já používám zbraně italské výroby. Každá tato zbraně je zotovaná z 50% ruční a z 50% strojovou prací. Tady vidíme, jak vypadá zbraň v surové podobě předtím, než se upravuje na míru každého střelce. Tady už je hotová zbraň podle mých fyzických parametrů. Pažba i to předpažbí je dělaná na ruku, aby sedla pořádně v rameni, takže je to celkem věda, ale bez toho to nejde.